Marinista Mara. Pozor, pozor. Mara si jde. Já úplně tlačí telefon. Tohle. Hip hop Samara. Čau. Já už nebolej kosti. Mě bolej moje staré kosti. Ne. Ty už se natočila? Ne, toč. Teď ty to. Ještě ty. To se ještě točí pořád? Tam je úplný hovno vidět. Tam je hovno vidět, počkej. I bez držení. A čepice ti spadla? Ne, nespadla. Ji mám na hlavě. Čapky.